A dostáváme se ke stejnosměrným obvodům. Stejnosměrný obvod je takový obvod, ve kterém je zapojen stejnosměrný zdroj. Typicky jeden, může jich být ale víc. Co znamená pojem stejnosměrný zdroj? No je to takový zdroj, který nám do obvodu dodává stejnosměrný proud a na jeho svorkách je stejnosměrné napětí. Máme tady příklady dvou stejnosměrných obvodů. Toto je schéma prvního obvodu, tady je schéma druhého obvodu. Ten první je trošku jednodušší, nebo to zapojení jednodušší. Kromě stejnosměrného zdroje jsou tady ještě tři rezistory, které jsou zapojeny sériově, nebo do série můžeme říct. Ten stejnosměrný zdroj napětí má tady nahoře, Kladnou svorku a dole zápornou svorku. To znamená, že orientace napětí na tom zdroji je takováto ta šipka směřuje od plus k minus. A z toho, z toho zdroje vytéká stejnosměrný proud, který teče tímto obvodem, takovýmto způsobem, a vytéká z té kladné svorky a uzavírá se do té záporné svorky. No a na jednotlivých rezistorech, Můžeme naměřit úbytek napětí. Na no a ty úbytky napětí, aby jsme byli schopni nějak odlišit, tak pro rezistor R1 ten úbytek můžeme označit třeba UR1 tak dál. Tímto obvodem protéká proud tímto způsobem. To znamená, že každou součástkou protéká stejná hodnota proudu, ten proud je tam pouze jeden. V případě druhého obvodu se situace mírně změní. Tyto dva rezistory jsou zapojeny sériově a tyto dva jsou zapojeny paralelně. Co to znamená? Ty paralelně zapojené rezistory jsou zapojeny mezi dva uzly obvodu, to jsou tady tyto body. A jestliže proud doteče do uzlu, tak se rozdělí na proudy dva. Jeden proud teče tady tou horní větví a druhý proud teče tady tou spodní větví. V tom uzlu se zase ty proudy sečtou, setkají se a jako jeden proud pokračují dál. To tedy znamená, že z obvodu, a v obvodu je po většinu času jeden proud, který vyteká z toho stejnosměrného zdroje. Tady v tomto uzlu se rozdělí na dva, na horní a spodní. V tomto uzlu se zase stečou dohromady a pokračuje tady další, už jenom jeden prout. Jak poznáme sériové a paralelní zapojení dvou rezistorů, nebo více než dvou? Poznáme je tak, že jestliže jsou rezistory zapojeny sériově, tak jimi protéká jeden prout. A pokud jsou zapojeny paralelně, tak každou tou větví protéká jiný proud. Ale úbytek napětí je tam stejný.